Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně opět podíváme na váš oblíbený AliExpress haul. Mám tady nějaké oblečení, taky bižutery a v neposlední řadě kabelky a tašky. Není toho teda moc, protože mě ještě všechno nedošlo, ale nechtěla jsem čekat, říkám si, když tak to rozdělím do dvou dílů. Vím, že vy věrní maniaci do AliExpressu byste klidně půl hodinku mých nákupů dali, ale aspoň se máte na co těšit. Na příště. A hnedka v úvodu vás poprosím o jednu takovou zvláštní věc. Byla bych moc ráda, vy, kteří na AliExpressu kupujete, máte nějaké své oblíbené produkty, kdybyste mi jeden jediný, který je fakt top, nebo byste chtěli, aby ho zkusila, viděla, otestovala a taky se podělila o to s ostatními, tak mi napište dolů do komentářů tady ten název produktu nebo třeba i odkaz na něj, nevím, jestli to teda YouTube povolí, takže spíš mi napište, jak se to jmenuje. Pokud byste chtěli nějaký konkrétní odstín třeba, tak mi napište i odstín té barvy nebo třeba kód toho produktu a byla bych moc ráda, kdybyste mi to napsali tady pod to video, abych potom nemusela složitě hledat, kde jste mě to všude psali a já bych potom všechny ty věci z těch vašich komentářů nakoupila, otestovala a ukázala vám je ve videu a tak mohla i ty vaše super věci sdílet s ostatníma. Protože mě občas nenapadá, co dál kupovat a tak si myslím, že takhle by to mohlo být zajímavý, protože víc hlav, víc ví. Samozřejmě, že 100 lidí 100 chutí, takže vy máte jiný vkus, jiný styl, líbí se vám trošku jiný věci, ale o to víc by to mohlo být zajímavý. Takže bych potom ze všech tady těch vašich komentářů udělala objednávku a ukázala vám to někdy příště ve videu. Asi by to nebylo hnedka, protože se pomaličku blíží Vánoce a já potřebuju nakoupit nějaký dárky, ale třeba v novém roce bych potom koukla sem. Pokud chcete něčím inspirovat jak mě, tak vás ostatní, tak budu moc ráda. Děkuju. Tak jo, a teďka už jdeme na to. Zkusím se vám opět všechny produkty, které ještě najdu, nalinkovat do popisku. Občas se stane, že když na ten produkt kliknu, tak už mě ho vlastně ten AliExpress nenajde, to znamená, že asi je má prodejce vyprodaný, takže potom musíte leda googlit, kdybyste našli něco podobného, anebo u jiného prodejce. A hnedka na úvod bych začala věcma, který tady nemám, ale objednávala jsem je pro svoji kamarádku a moc se mi líbily, tak jsem si řekla, že vám je aspoň natočím, tady budete mít prostřih těch dvou produktů a moc se mi líbily oba dva. Byly to baťušky, jeden z nich byl takový látkový, režnej, sportovní, je to takový ten vak a kamarádka ho moc ráda nosí, takže si myslím, že je dobrý. Vypadá moc pěkně, prý je příjemný, docela i prostorný, vypadá, že je takovej skladný a co víc si přát. Takže takovýhle jeden baťůžek. A ten druhý, ten taky vypadal moc pěkně, je menší, má víc kapsiček. Na obrázku teda bych řekla, podle mého usoudění vypadá trošičku líp než v reálu, ale vypadá taky hezky. A tady ty produkty k nošení, AliExpress, kabelky, baťušky, peněženky a různý tady ty věci doopravdy umí. Já jsem asi jich objednala už několik a jsem se všema moc spokojená. Jako exemplární příklad peněženky už mám třetí a jsem vždycky s nima spokojená. Většinou je nosím tak nadětý, jak můžete vidět, spoustu karet, spoustu úštenek a i hodně teďka tam mám teda mincí, takže se mě potom rozjede zip, ale tady ta modrá, naprosto krásná, úplně dostačující, já mám ráda velký peněženky, jak říkám, dobře řešená. A teďka vnímám teda doopravdy brajgl i prášky, protože mě často bolela hlava, takže abych věděla, kde je mám. Tak vypadá teda takhle. Tašce se taky dobře hledá díky tady tomu poutku obřímu a peněženka je to teda velká, ale já jsem s ní moc spokojená a ta barva je naprosto krásná. A aby těch tašek a kabelek nebylo málo, tak jsem si tam kupovala jednu takovou menší crossbodyčkovou kabelku, která je naprosto boží, hrozně se mě líbí, hlavně ten styl její. Vypadá fakt krásně, úplně luxusně, je moc hezky provedená, má taky takhle řešení. Já jsem ji teda ještě venku neměla, já jsem si ji objednávala asi měsíc předtím, než jsme letěli na dovču a bohužel mě teda nedošla. Má docela i dlouhý řemínek, což já mám ráda, dá se i nastavit, což je výborný.
protože některé kabelky to nemají a potom vám končí kus pod prsama nebo na břichu. To se mi nelíbí, to ráda nemám, ale co se dá dělat? Někdy to hold člověk neodhadne a vypadá fakt stylově, měli tam ve víc barevných provedeních, myslím, že černou, takovou pudrově růžovou, tady tu khaki a ještě možná jednu, ale to si nebudu vymýšlet. Já jsem zvolila tady tu, protože mě přišla nejhezčí a ani nestála moc peněz, zhruba 10 dolarů asi, nevím už. Každopádně je fakt nádherná. Teďka bych teda přešla na bižuterii, mám tady nějaký náhrdelníky a jedny náušnice, jsou to teda taky jenom 4 kousky. Jako první bych vám ráda ukázala náušnice, které mám na sobě, mně přijdou hodně zajímavý, jedna z vás už mi psala, že se vám líbí, protože jste si jich všimli někdy v minulém videu, což mě teda potěšilo. Jsou hodně zajímavý, jsou v podstatě minimalistický a velmi jednoduchý a jsou to takovýhle pecičky, který mají kroužek, nic závratného, ale vypadají efektně, hezky. Já velký náušnice nemůžu moc nosit, protože mám divný uši, divně píchlý a vždycky, když si dám těžkou náušnici, tak mě jakoby se pomalinku protrhávají, ale tady ty na uších vůbec necítím, jsou lehoučký a moc se mi to na mě líbí, protože jsou jiný, zajímavý, protože takovýhle často nenosím, no. A možná si do budoucna koupím něco podobného, protože si myslím, že tam měli víc tvarů, nejenom kroužky. Nyní vám ukážu 3 náhrdelníky, já miluju prostě AliExpress šperky, protože jsou levný a když se rozbijou, tak mě to nevadí. Koupila jsem si tam takovej ten dlouhatánskej, který je zlatý a na konci je takováhle třásnička. Mně se to hodně líbí, je to zajímavě řešený opět. Jsem s tím spokojená, to je hlavní. K oblečení to vypadá moc pěkně, je to doopravdy dost dlouhý, mám to mezi pupíkem a prsama a vypadá to zajímavě pěkně, oživí to outfit. Takže takovýhle šperky za 1-2 dolary, ideální. Další stříbrnej, který je hodně pěkný, ale dost nepraktický, protože se neustále zamotává, zašmodrchává a občas mně přijde, že se na něm udusím. Každopádně je to takovejhle stříbrný řetízek a na konci kolečko a takovouhle placičku a vy to tím jenom prostrčíte a v podstatě to máte na krku jen takhle volně. A různě se vám to hejbe podle toho, jak chodíte a tak. Je to fakt pěkný, občas to mám až takhle u krku, což už mě potom trošku vadí. A jak se to blimcá kolem, tak se to takhle právě do sebe zamotává. Nedej bože, když to někde odhodíte a potom si to chcete vzít, tak je z toho zašmodrchaná koule a je to horší než světýlka na vánoční stromeček. A i to je mor, takže asi víte, co ti myslím, ale vypadá to hezky, je to takový nevšední, já vám to takhle názorně předvedu. Samozřejmě to musíte nosit k něčemu, co je hladký, ne že k tomu máte knuflíčky, takové fopa. Vypadá to teda takhle nějak, představte si to s kulatým výstřihem, třeba na černý tričko, na bílý, na různě barevný, ale vypadá to zajímavě. Poslední, tady mám tady ten mramorovej krásný, u kterého se mi lehce rozbilo zapínání, nedovírá se, takže je furt takhle otevřený, dá se zavřít, ale hrozně lehce taky otevřít, takže když tam ten koneček takhle dám, tak by mě mohl vypadnout, takže ho teďka nenosím, ale není nic lehčího, než si tady ten camprdlíček pořídit. Ale na krku to vypadá taky pěkně a tady ty mramorové motivy hodně jeden čas frčely. Mám to ráda, líbí se mně to, takže jsem si to pořídila. No a teďka už se přesuneme na oblečení. Mám tady 2 dámské věci a 2 pánské. Z těch pánských bych vám chtěla ukázat 2 trička na motivy nějakých seriálů nebo filmů a tak. Blíží se Vánoce a vím, že spousta z vás má rádo různý seriály, filmy a pokud to nejste zrovna vy, tak třeba váš přítel, kamarád a tak. Myslím si, že je to skvělý dárek, protože to nestojí tolik peněz, ale vypadá to moc pěkně. Já tady mám 2 trička právě, jeden na motivy Marvel a druhý na Walking Dead. Dá se tam najít nespočetné množství různých trik, mikin nebo i jiných předmětů právě s tématikou vašeho oblíbeného seriálu či zpěváka a tak. Hodně populární jsou třeba taky kryty na mobil. Mně se moc líbí takovýhle trička.
Jak už jsem řekla, jedno je marvelovský, mám ho takhle v modré barvě, to je taková svítivá a příteli velmi sluší, ale měli tam na výběr velké množství různých barev, takže si tam najde každý tu svou. A to druhé tričko je Walking Dead, protože to docela frčelo, vypadá to taky pěkně, opět tam bylo víc těch barevných kombinací a provedení. I ten vzor byl různý, záleželo, co vy chcete, co se vám bude líbit. A akorát, pokud to budete kupovat na vašeho partnera, tak dbejte na to, že Asiati jsou kratší a hubenější, takže berte větší velikosti. Platí to teda jak pro holky, tak pro kluky. Tomáš je třeba hodně vysoký a ty trička má jen tak do pasu. Kdyby byl ještě o trochu vyšší, tak už by je měl hodně krátký. I přesto, že jsem brala větší velikost. Tak, tím jsme zmákli teda pánský trička, inspirace už na Vánoce, protože ty se kvapem blížej a já letos teda vůbec, ale vůbec netuším, co kupovat. Mám tady teda dvě poslední věci a musím se přiznat, že si nejsem jistá, jestli jsem vám tuhle tu jednu věc neukazovala, protože už ji tady mám doma docela dlouho, možná tak půl roku, a myslím si, že ne, ale je možný, že jo. Jsem taky jenom člověk, který zapomíná a lepší to vidět dvakrát než ani jednou, si myslím. A ta věc, mikina, je super, hlavně na zimu, ta se nám blíží, tak je dobrý vám poukázat a třeba znovu. A je to úplně obyčejná, černá, ňuňavá mikina, na který jsou teda vidět všechny chlupy, kor když máte kočku. Já vám to potom ukážu na sobě zase, ale má to kapuci. Vevnitř je to takovej teplej materiál, příjemný. A pokud jste zimouřiví, anebo prostě máte rádi v zimě teplo, nebo bydlíte ve starším baráku, který se třeba hůř protápí a tak, tak se vám to určitě bude hodit. A čím je ta mikina zvláštní, tak je to tím, že dole má na jedné straně takovýhle zip, takže si ji můžete rozepnout aspoň kousek. A vypadá to zase stylově docela. Je pěkná, je dlouhá, kousek pod zadek a člověk si v ní přijde jako v teplíčku, protože je doopravdy z takového velmi zajímavého materiálu, který je hezky hřeje. A jako poslední vám teďka ukážu šaty, které jsou docela dost krátké a já to budu mít jako parádní košily. Myslela jsem si teda podle obrázku, že to bude džínový materiál, ale kdeže, nebuďme bláhoví. Je to takovej slabý plátínkový matroš. Vypadá to docela pěkně, má to roll-up rukávy, nebo nemá, jenom se je prostě ohrnula jsem si je. Ten materiál je teda trošičku mačkavej, ale vypadá to fakt hezky. Je to od značky Zanzea a já tady od té značky velmi ráda oblečení nakupuju, protože mají i velký, i malý velikosti, což je fajn. Jsem s tím spokojená a uvidím, kdy to vytáhnu ven, zatím jsem to neměla. Vím, nebylo to tolik zajímavý, ale vždycky nemůžou být tak super kousky, že jo? Já jsem teda s nákupem moc spokojená, protože bižuterii ráda nosím, ráda měním. Kabelka je boží, ta se mi moc líbí, batušky, které jsem kupovala pro kamarádku, jsou taky moc pěkný, hlavně jsou využitelný, což je hlavní, pokud si koupíte kabelku nebo baťoch. A ty trička pánský Tomík nosí taky moc rád, říká, že jsou z příjemného materiálu a vypadají pěkně. Tak, napište mi prosím dolů do komentářů, jakou věc mi doporučujete si koupit, ať můžeme něco takovýhleho spáchat, myslím si, že to bude zajímavý a zase trošičku jiný. A já se s vámi budu těšit zase příště u dalšího videa. Mějte se moc krásně. Ahoj!